Vážené dámy, vážení pánové, vzácní hosté, já vás srdečně vítám u další z přednášky z našeho cyklu Věda na Hradě. Nacházíme se v sále nejvyššího půlkrabství na Pražském hradě. A já mám velkou radost, že dneska tady máme vzácného hosta, který přiletěl až z New Yorku, pan Jaroslav Borovička. A já bych poprosila Jakuba Steinera, kdyby byl tak laskav a uvedl ho. Děkuju moc. Dobrý večer. Je mojí milou povinností představit Jardu Borovičku, kterého jsem prvně potkal na CERGEI, kde studoval doktorát z ekonomie, který ovšem nedokončil, což zcela jistě nesouvisí s tím, že jsem ho jako ochlup starší spolužák učil nějaká cvika. Naopak byl zlákán do Chicagské univerzity, kde ten doktorát dokončil, a to pod vedením nobelisty Larse Hansna. Nyní pracuje na New Yorkské univerzitě, je jedním z předních českých makroekonomů. A téma jeho disertace potěší evolučního biologa zde v sále, protože bylo také evoluční svojí podstatou. Jarda se ptal ve své disertaci, která posledně byla velmi dobře opublikovaná, zdali tržní síly selektují racionální jedince. A ono je lákavé říci, že ano, protože ti popletení z nás by nakonec měli na dobře fungujícím trhu zbankrotovat. Nicméně Jarda ukazuje v matematickém modelu něco jiného a ta odpověď je veskrze lidská. Jarda říká, že na trzích můžou převládnout iracionální optimisté. Oni jsou sice popletení, nicméně do všeho investují s takovou vervou, že nakonec ty nudné realisty můžou převálcovat. Jarda je makroekonom a makroekonomie je jeden z velmi těžkých podoborů ekonomie. My ekonomové na to máme takový ošklivý bonmot. Říkáme, že my makroekonomové máme přesné odpovědi, ale makroekonomové mají zajímavé otázky. Problémem makroekonomie není ani tak to, že by zkoumala velké populace. Ono ostatně i plyn v doze má spoustu atomů a stejně je prediktabilní. Problémem je, že lidé na rozdíl od atomů jsou chytří a strategický, tvoří si očekávání budoucnosti a těm uspůsobují svoje jednání. Takže nakonec ti makroekonomové studují něco jako dozu plynu, kde každý atom strategicky spekuluje na burze a to je pak jako skutečně těžká otázka. A jako poslední věc zmíním, že se Jarda zapojuje do aktivit sdružení Zeptej se vědce, což je velmi mladá a velmi milá parta, zejména přírodovědců, kteří odpovídají na dotazy veřejnosti ohledně různých vědeckých témat. A Jarda jim pomáhá, když se veřejnost ptá na věci ekonomické. No a protože Jarda je už jenom velmi milý, ovšem ne velmi mladý, na rozdíl od té party, tak mě to vybízí ke třem poznámkám. Jedna je, že Jarda zůstal skromným klukem z Mladé Boleslavy, který pomůže, když může. Druhá poznámka je, že česká veřejnost možná Jardovo zapálení pro popularizaci ekonomie nevyužívá tak efektivně, jak by mohla. A třetí je jako zamyšlení se nad tím, čím to je, že my ekonomové jsme nevychovali takovou milou mladou partu, která by radostně dobrovolně odpovídala od dotazy veřejnosti a senior z New Yorku za ně musí zaskakovat. Jardo, mikrofon je tvůj. Děkuji velmi pěkně za velmi milé přivítání. A já vám budu teď v příštích 50 minutách povídat o výzkumu, který provádím s mými bývalými studenty Anmolem Bandáriem a Paulem Ho. A jak už Jakub řekl, já se věnuju makroekonomii. A když se podíváte na Wikipedii, abyste se dozvěděli, co makroekonomie je, tak se tam píše, že makroekonomie je obor ekonomie, který se zabývá výkonem, strukturou, chováním a rozhodováním ekonomiky jako celku. Makroekonomie studují agregované ukazatele jako HDP a tak dále, aby porozuměli fungování celé ekonomiky a rozvíjejí modely, které vztahy mezi takovými faktory vysvětlují. Ale samozřejmě všechny tyhle ty agregované ukazatele jako HDP nevznikají sami o sobě, ale jsou výsledkem rozhodování milionů domácností a firem a jejich interakce v tržním prostředí a do všeho samozřejmě zasahuje také vládní politika, která je důležitá. A porozumění celkové ekonomice vyžaduje pochopit chování těch jednotlivců. A to souvisí
s něčím, čemu makroekonomové říkají micro foundations. A velmi, velmi jasně to popsal Pop Lucas ve svém článku, který se dneska nazývá Lucas Kritik. Co to znamená? Když vláda chce změnit nějaká pravidla hospodářské politiky, tak na pochopení toho, jak ta hospodářská politika, jaké bude mít dopady, nestačí podívat na fungování toho HDP a inflace a těch dalších agregátů, jak fungovaly před zavedením té politiky. Protože samozřejmě zavedení té politiky změní to rozhodování těch domácností a firem. A jeden takový příklad je třeba nedávno v české debatě, byla otázka toho, jak vlastně ta pravidla toho důchodového systému indexují přiznané a nepřiznané důchody a vznikly tam takové velké skoky mezi výhodností odchodů do důchodu na konci prosince a na začátku ledna. A k tomu, abychom pochopili, jaké dopady to bude mít, nestačí jenom vyjádřit finančně, jaké to bude mít dopady na ty existující důchodce, ale musíme také pochopit to, že ty důchodci teď se budou strategicky rozhodovat o tom, aby do toho předčasného důchodu odešli rychleji, aby jim byl přiznaný ten vyšší důchod. A tohle všechno se snažíme studovat a klíčovou roli ve všech těch otázkách hrají ta očekávání těch domácností a firem o tom budoucím vývoji ekonomiky. A to se samozřejmě propisuje do celé řady hospodářských politik a naše centrální banka tomu velmi dobře rozumí. Takže když si čtete rozhodnutí ze zasedání bankovní rady, která rozhoduje o stanovení úrokových měr, tak se tam dočtete věci tohoto typu. Bankovní rada vyhodnotila rizika a nejistoty podzimní prognózy jako v souhrnu výrazně proinflační. A teď musím poznamenat, že tohle je náhodně vybraný zápis z 22. prosince 2021. Takže to už je stará historie teď. A jako značné riziko popsala zejména hrozbu oslabení ukotvenosti inflačních očekávání. A to je takový pojem, kterému je hrozně složité rozumět. Tak a já se k tomu vrátím potom o něco později, až vám ukážu nějaká data. A v této situaci potom bankovní rada po důkladném zvážení všech aspektů přistoupila k dalšímu výraznému zvýšení úrokových sazeb. Takže to je ten výcuc toho zápisu. A co to znamená? Protože tam je spousta pojmů, které jsou zajímavé studovat. Takže na co bychom se mohli ptát po té, co jsme si přečetli takovýhle zápis ze zasedání bankovní rady? Tak v první řadě a ten zápis hovoří o těch výrazných inflačních tlacích. Tak se musíme ptát, co vlastně vede firmy ke zvyšování cen a domácnosti k tomu, že jsou ochotné tohle zvyšování cen akceptovat. A kdy k tomu může dojít? A druhá otázka je, jakou roli v tomhletom celém procesu a v tom tržním mechanismu hrají ta očekávání domácností a firem. A potom samozřejmě a ten zápis té bankovní rady hovoří o prognóze, kterou si centrální banka sama stanovila nebo sama vytvořila. Takže i ta centrální banka má nějaká očekávání o tom, jak ta budoucnost by měla vypadat. Takže to je další otázka, na kterou bychom se mohli ptát. A potom samozřejmě centrální banka musí nějakým způsobem rozhodnout. Tady se rozhodla zvýšit úrokové sazby, takže musíme se snažit pochopit, proč to zvyšování úrokových sazeb vlastně tu inflaci má snižovat, nebo jakým způsobem centrální banka bojuje proti té inflaci zvyšováním úrokových sazeb. A jaké další dopady to zvyšování úrokových sazeb ještě má. Takže to je velké množství otázek, já mám velmi krátký čas, takže já se budu zejména věnovat téhleté otázce a to je, jak ta očekávání domácností a firem, a zejména domácností, a jakou roli a vlastně v tomhletom procesu hrají. A v průběhu té přednášky budu hovořit o dvou věcech, a to jsou data a modelování. A obojí je pro pochopení celého toho procesu, toho, jak vlastně ta ekonomika funguje, důležité. A nemusíte to věřit mně, ale můžeme se obrátit na titány vědy. Ten první citát jsem si vybral proto, protože to je citát, který je vytesaný do zdi Fakulty sociálních věd Chicagské univerzity.
A je to citát od Lorda Kelvina, který říká, že, to, že pochopit můžeme jenom to, co dokážeme dobře změřit. Takže potřebujeme data, abychom mohli věcem porozumět. Bob Lucas, který byl jeden z profesorů na Chicagské univerzitě, nedávno bohužel odešel. Potom poznamenává, jakou roli v tomto procesu hraje teoretické modelování. A on byl jeden z nejvýznamnějších makroekonomů 20. století a věnoval se zejména teorii, mezi jeho obory, kterým se věnoval, byl i ekonomický růst. A on říkal, že pokud chceme procesu ekonomického růstu porozumět, pak bychom měli být schopni to porozumění přetvořit v nějaký model, který potom ten ekonomický růst nějakým způsobem vysvětluje. No a když tohle to psal, tak on byl jeden z těch klasiků, který pracoval s tuškou a papírem. Dneska máme počítače na tohleto. Takže i ten náš výzkum je velmi závislý na počítačích. Ale nemění to nic na tom, že bychom měli být schopni přetvořit to, co vidíme v té realitě, do nějakých teoretických modelů. Pokud nevěříte ekonomům, tak se můžeme podívat i na fyziky. A samozřejmě Richard Feynman, jeden z nejznámějších fyziků, říká to samé. Co nedokážu vytvořit, myšleno tím pomocí modelu, tak tomu nerozumím. Takže data a modelování budou důležité. Data nejenom agregátní, to znamená, nás nezajímají jenom ty data o těch agregátech, jako je HDP, ale zajímají nás data o chování těch jednotlivců, takže takhle vypadají naše data. A jsou to stovky megabyte dat, která zpracováváme. A neméně důležité bude to modelování. A tohle to je představa o tom, jak funguje jeden model, ne ten, o kterém budu mluvit tady. A je to z naší dřívější práce s Larsem Hansenem v podání umělkyně, která přišla na přednášku a v průběhu přednášky malovala tenhle ten obrázek. A tenhle ten obrázek má spoustu věcí, já nechci, abyste ho pochopili, ale jednou z těch věcí, která tady je následující. Tady se podíváme tady na toho človíčka, tak to je človíček, který reprezentuje toho jednotlivce v té ekonomice, vystrašeného z těch nejistot. A ten jednotlivec zkoumá rizika v té ekonomice. A proč je zkoumá? Protože všechna ta rizika hrají roli pro jeho rozhodování a pro to, jak dobře se bude mít. A ta analýza rizik vede k formování očekávání o budoucnosti. A jakmile ten jedinec dokáže tu realitu nějakým způsobem zpracovat, tak možná se cítí šťastnější, protože dokáže predikovat věci. To není myšleno ve smyslu tím, že by se z něj stal nějaký orákl, který dokáže předpovídat ve smyslu vědmy, ale že dokáže popsat tu nejistotu, aby se potom správně rozhodoval. A když budeme modelovat v ekonomii, tak je důležité pochopit, že ekonomika jako celek je příliš složitá na to, aby byla popsaná jedním verzatelním modelem, který popisuje úplně všechno. A to víme dobře z historie, protože v historii byly pokusy o to sestavovat stále a stále komplikovanější modely ekonomiky, které měly být realističtější a realističtější, ale nakonec byly naprosto nespracovatelné a neposkytovaly žádnou informaci. A to jedním z takových příkladů byla taková doktrína v 50. letech na Chicagské univerzitě, která byla pod hlavičkou takzvané Cowles Foundation, kde se v 50. letech už snažili vytvářet tyhle složité modely a nikam to moc nevedlo. A samozřejmě takové složité modely se pokoušeli vytvářet i socialističtí plánovači a taky to nikam nevedlo. Takže co bude důležité, a to je něco, co jako je součástí vlastně toho, co děláme, je se rozhodnout, co do modelu zahrnout a co z něj vynechat, aby ten model byl nějakým způsobem informativní a užitečný. George Box, významný statistik, poznamenal v 70. letech, a dnes už dobře chápanou, všechny modely jsou chybné, ale některé dokážou být užitečné.
Takže my se budeme snažit vytvořit model, který je zjednodušením reality, bude v mnohých aspektech chybný, mnoho věcí vynechá, ale bude užitečný pro nějaké specifické otázky, které nás zajímají. Takže co budeme chtít vysvětlit? Takže my budeme chtít vysvětlit a to, my budeme zkoumat očekávání domácností a firem o budoucím vývoji ekonomiky. A samozřejmě a na to potřebujeme nějaká data a my v těch datech se budeme snažit najít nějaké charakteristické významné rysy, a které by se daly popsat nějakým teoretickým modelem. A ten model toho formování očekávání se potom budeme snažit zabudovat do nějakého většího makroekonomického modelu, tak aby jsme potom mohli pochopit tu interakci mezi formováním očekávání a dopady na ekonomiku. A když budeme formovat ten makroekonomický model, tak si musíme nejdřív říct, nebo musíme si zvolit, jaké jsou vlastně ty klíčové faktory, kde by očekávání měly tu ekonomiku ovlivňovat. A my jsme se v naší práci rozhodli, že se zaměříme na následující. A my se budeme dívat na to, jak očekávání domácností ovlivňuje rozhodování o spotřebě a úsporách domácností, jak dopadá na rozhodování firm o najímání zaměstnanců, jak dopadá na mzdové vyjednávání a jak dopadá na rozhodování firem o cenách zboží a služeb. Takže budeme se snažit naučit se něco o tom, jak se vytváří agregátní spotřeba a agregátní úspory, jak funguje trh práce a jak se stanovují ceny. Takže to bude souviset s tou inflací také. A samozřejmě všechny tyhle ty věci nelze snadno měřit čistě v datech, protože taková detailní data, kde bychom pozorovali všechno zároveň, nemáme. A proto potřebujeme ten teoretický model, který nám poskytne tu potřebnou strukturu té makroekonomiky, abychom dokázali použít ta data, která k dispozici máme. Tak, já jsem si připravil takový úplně jednoduchý test, který je následujícího charakteru. Následující otázku. Jednou ze základních teorií toho, jak se formují očekávání jednotlivců v ekonomice, je takzvaná hypotéza racionálních očekávání. A to je něco, co Jakub už nakousnul. A ta říká něco, co lze popsat následujícím citátem. We have no way of knowing what lies ahead for us in the future. All we can do is use the information at hand to make the best decisions possible. Takže to je nějaký citát o tom, jak vlastně používat informace k tomu rozhodování. To znamená, měli bychom se je snažit zpracovávat nějakým racionálním, optimálním způsobem. A to je právě ta myšlenka těch racionálních očekávání, že lidé jsou tohle schopni. Dokáže někdo tipnout, kdo tohle to pronesl? Je to trochu chyták. A byl to Christopher Walken ve filmu Wedding Crashers, což je, se překládá, což je taková jako velmi béčková komedie. A v češtině to má název Nesvadbovi. A proč jsem to vybral? Protože když jsem psal tyhle slajdy v letadle na cestě do Prahy, tak jsem si tam pouštěl právě tenhle ten film a tam to zaznělo, tak jsem si řekl, že tohle to použiju. Ale tenhle ten citát by klidně mohl pocházet od titánů a makroekonomie, kteří vlastně myšlenku racionálních očekávání zpracovali po teoretické stránce používali. John Muth, Bob Lucas, Tom Sargent a Neil Wallace jsou některé z těch jmen. Ten citát by klidně mohl pocházet odtamtud, takže a je to něco, o čem lidé dokážou přemýšlet i na úrovni sladké komedie. A co to znamená tedy, že domácnosti co znamená hypotéza racionálních očekávání? Je to předpoklad, že domácnosti a firmy správně využívají všechny dostupné informace. To znamená, že očekávání nemohou vykazovat systematické chyby, které bychom dokázali nějakým způsobem predikovat. A to také znamená, a proto byla ta hypotéza racionálních očekávání tak úspěšná, že vládní politiky nemůžou být založené na pokusech systematicky mýlit domácnosti a firmy.
To znamená, vládní politika nemůže lidově řečeno oblbovat domácnosti a firmy. Domácnosti a firmy nakonec prokouknou, co ta hospodářská politika se snaží vlastně udělat. Nicméně, když se podíváme na data, tak vidíme, že domácnosti a firmy vykazují systematické odchylky. A my se ty odchylky budeme snažit změřit. A samozřejmě důležitou otázkou je, a do jaké míry jsou tyto odchylky dostatečně významné, aby dokázaly ovlivnit celý hospodářský cyklus nebo ekonomiku jako celek. Protože v těch datech jistě dokážeme najít spoustu malých odchylek od perfektního zpracování informací, ale otázka je, jestli ty odchylky hrají roli. Nebo jestli jsou kvantitativně příliš triviální, takže je vlastně můžeme zanedbat a ignorovat je. Takže co my se budeme snažit v první kroku udělat, je, budeme se snažit ty odchylky změřit. Budeme se snažit změřit odchylky od těch nejlepších možných očekávání budoucnosti. A poté se budeme ptát, jestli ty odchylky, které změříme, dokážeme zpracovat do formy nějakého teoretického modelu. A jeden takový příklad dat, které bychom principiálně mohli použít, nám poskytuje Česká národní banka. Co tady vykresluji na vodorovné ose, je časová osa, to jsou roky. A na vertikální ose já vám ukážu data na inflaci a na očekávání inflace a z průzkumu, které dělá Česká národní banka. Tady jsem vybral 2% jako horizontální osu. 2% je číslo, které si Česká národní banka stanovuje jako svůj přibližný inflační cíl. To znamená, úkolem centrální banky, který si sama klade, je stabilizovat inflaci v okolí těchto 2%. Tak skutečná inflace vypadá takhle. Tak samozřejmě to cílování té inflace na úrovni 2% není nikdy perfektní, protože ta centrální banka nemá dokonalé instrumenty, aby ten růst cen stabilizovala přesně na 2%. Ale když se podíváte na tu oscilaci v průběhu let, tak přibližně kolem těch 2% ta inflace osciluje. Kromě samozřejmě posledních 2 let, kdy inflace vystřelila do výše. Teď se můžeme podívat na to, jakou inflaci do budoucna očekávají různé instituce a různí jednotlivci. Takže centrální banka například sleduje očekávání inflace účastníků finančního trhu, takže se jich ptá, jakou inflaci očekáváte za 3 roky. A když se podíváte na ta data, tak tady například 2016, se ptali, jakou inflaci očekáváte v roce 2019, a průměr přes všechny ty dotázané jednotlivce je přesně 2%. To znamená, že ty účastníci finančního trhu byli přesvědčeni, že ta centrální banka dokáže tu inflaci stabilizovat na těch 2%. A kdybychom se podívali asi na ty jednotlivé průzkumy těch jednotlivců, protože tohle je samozřejmě průměr za všechny, tak všichni by se asi blížili těm 2%. V té době ty účastníci finančního trhu opravdu důvěřovali centrální bance. Když se podíváme tady na ten poslední okamžik, tak ta důvěra byla trošku narušená. Tady vidíme trošku odchylku, ale ta odchylka je stále relativně malá. Ale centrální banka se neptá jenom účastníků finančního trhu, ptá se i firem jednotlivých. A ta data vypadají trošku jinak. Když se podíváte na ty odpovědi firem, tak firmy v průměru očekávají vyšší než 2% inflaci, to znamená, je tam vychýlení směrem nahoru. A když se podíváte na ten poslední bod, to znamená, to je bod z podzimu 2023, tak firmy tady odpovídají, že v roce 2026, za 3 roky, očekávají stále 5% inflaci. Což je velmi velká výchylka proti tomu, o čem nás informuje centrální banka nebo různé předpovědi, které si centrální banka sama provádí. Takže je otázka, jako do jaké míry vlastně tohleto vychýlení od těch předpovědí, které poskytují účastníci finančního trhu nebo sama centrální banka, důležité. Pokud se firmy chovají tak, že předpovídají inflaci 5% za 3 roky, budou se chovat v cenotvorbě a v najímání zaměstnanců jinak a v mzdovém vyjednávání jinak, než kdyby předpokládali 2% inflaci. Můžeme se podívat také na domácnosti, ale bohužel jenom do roku 2007, protože
protože ten průzkum mezi domácnostmi byl ukončen a neprobíhá. Ono je to poměrně drahá záležitost, tyhle ty průzkumy dělat. Takže ten průzkum byl ukončen. Ale když se podíváte na ta data, tak vidíte, že domácnosti očekávaly v průměru mnohem vyšší inflaci, než jaká skutečně byla. A aspoň v té době, pokud ty odpovědi byly smysluplné, vůbec nedůvěřovali tomu 2% inflačnímu cíli. Takže my chceme zkoumat domácnosti, takže česká data nám příliš nepomůžou. Takže my se budeme věnovat zejména datům ze Spojených států. A to má i praktický dopad. Když chcete úspěšně publikovat globálně, tak je dobré si vybrat zemi, která je nějakým způsobem relevantní. Je samozřejmě možné publikovat špičkový výzkum ve špičkových časopisech i z daty z malých zemí, ale ty malé země potom musí poskytovat špičková data, která v těch velkých zemích nemáte. Takže třeba moje manželka velmi úspěšně publikuje práce ve špičkových časopisech založené na datech z Rakouska, protože Rakousko poskytuje data jako žádná jiná země neposkytuje. Takže budeme se dívat na průzkumy a očekávání a domácností a firem. Já vám ukážu některé výsledky z těch průzkumů a očekávání domácností. To je takzvaný University of Michigan Survey, což je nejdelší survey, který probíhá už od 60. let. Takže máme těch dat hodně. Budeme měřit odchylky očekávání domácností o budoucnosti od těch racionálních nebo těch nejlepších možných očekávání. To znamená, my se budeme ptát domácnosti, jako očekáváte míru inflace za rok. Ale když domácnost řekne, očekávám 4%, 4% inflaci, jak víme, jestli ta očekávání jsou správná nebo ne, když ještě nevíme, jaká ta inflace bude. Takže k tomu musíme porovnat tyhle odpovědi těch domácností o inflaci, a budeme to dělat i na nezaměstnanost, s nějakou jinou předpovědí, která je nějakým způsobem lepší. A my budeme dělat dvě věci. Budeme to porovnávat s nejlepším možným modelem, který dokážeme sestavit a který víme historicky funguje dobře. A budeme také porovnávat ty odpovědi, které dávají domácnosti, s odpověďmi, kteří poskytují profesionálové, protože víme, že ty profesionálové jsou mnohem blíž té pravdě než ty domácnosti. Takže se budeme dívat na to, jak vychýlená ta očekávání těch domácností jsou. Tady jsou data. Takže začneme v roce 82, skončíme v roce 2020. Utli jsme to před pandemií, protože ta pandemická data vypadají zběsile. A co tady měřím, je odchylka očekávání domácností od nejlepšího možného modelu, který dokážu sestavit. Takže pokud se ty domácnosti a shodují s tím modelem, tak bychom měli naměřit všude přesně nulu. Ale to mám ukazovat tady, takhle. Vždycky nezvyk. Tak, měli bychom přesně naměřit nulu. My vidíme, že domácnosti systematicky očekávají vyšší inflaci. A to o hodně, a o 1 až 2 %. A to je velmi velká výchylka vzhledem k tomu, že dlouhodobě ta inflace byla zhruba 2 % a všichni tak nějak jako měli mít v hlavě, že 2 % je ten inflační cíl a domácnosti očekávaly mnohem vyšší inflaci. My to uděláme i pro nezaměstnanost a vidíme, že domácnosti systematicky vykazují vyšší očekávanou míru nezaměstnanosti než ten nejlepší model a také než ty profesionálové. Když se podíváme na tu míru nezaměstnanosti a promyslíme si a co to vlastně znamená, tak to můžeme interpretovat tak, že ty domácnosti jsou pesimistické ohledně budoucnosti. Oni očekávají vyšší míru nezaměstnanosti do budoucnosti, což je nějak spojené se špatnými ekonomickými výsledky. Takže oni očekávají, že ty špatné ekonomické výsledky jsou pravděpodobnější. Takže možná bychom chtěli vytvořit model pesimistických očekávání, protože to je přesně to, co se tady děje s tou nezaměstnaností. Ještě jednu poznámku. Když se podíváte na to, jak ta pesimistická očekávání se vyvíjejí, tak ta odchylka, ta míra toho pesimismu, pokud bychom to interpretovali jako pesimismus, a tam ještě nejsme, tak a je větší v recesích. Takže v recesích se lidé stávají více pesimističtími. Tak co inflace? Abychom měli jednotný model pesimismu, tak bychom museli nějak argumentovat, že lidé spojují vysokou inflaci s něčím špatným. Že vysoká inflace znamená špatné výsledky. A na to se můžeme podívat na další průzkumy. Tohle je například průzkum z Bank of England, z britské centrální banky,
kde se ptají domácností následující otázku. Pokud by ceny začaly růst rychleji, než rostou nyní, tak by dopad na britskou ekonomiku byl jaký? A ptají se, může být negativní, neutrální a pozitivní. A když se tady podíváme, tak většina domácností odpovídá, že vyšší inflace by měla negativní dopad na tu ekonomiku. A pro lidi, kteří se té makroekonomii věnují, je obzvláště zajímavý tenhle ten bod, protože to je bod, kdy probíhala finanční krize a v letech 2007 až 2009 a kdy inflace velmi rychle padala v celém vyspělém světě a naopak všichni varovali před rizikem deflace, kdy vlastně ty ceny by rostly příliš nízko, než co by bylo optimální pro tu ekonomiku. Proč přesně a co to riziko deflace vlastně odborně znamená, to je něco, do čeho nechci zabíhat, ale každopádně domácnosti se bály úplně něčeho jiného. Domácnosti se vůbec nebály toho, že by ta deflace byla ta špatná věc, báli se toho, že inflace by byla špatná. Takže domácnosti spojují inflaci se špatnými věcmi. Takže tyhle ty dvě věci, musím zpátky, tyhle ty dvě věci jsou konzistentní vzájemně. Ale když se podíváte na tyhle ty dvě věci, tak vidíme, že domácnosti predikují vyšší inflaci a vyšší nezaměstnanost, ale tohle jsou jenom průměry za všechny domácnosti. Ale my máme mnohem víc informací, než jenom průměry za všechny domácnosti. Protože my máme ty odpovědi každé jednotlivé domácnosti v těch průzkumech. To jsou ty stovky megabajt těch dat, které musíme zpracovat. Takže my se můžeme dívat na to, jak vlastně vypadá heterogenita v rámci té množiny těch domácností. Takže co tady kreslím, je následující věc. Já si vezmu každou jednotlivou domácnost a podívám se na to, jakou inflaci ta domácnost očekává. To je na horizontální ose. A na vertikální ose nakreslím a jakou míru růstu nezaměstnanosti ta domácnost očekává. Přesně řečeno, s jakou pravděpodobností domácnost očekává, že poroste nezaměstnanost. A všechny ty body jsou, každý ten bod reprezentuje zhruba několik stovek domácností, je to zagregované, aby to bylo vizuálně jasnější. A co tady vidíme je, že domácnosti, které očekávají vyšší inflaci, zároveň systematicky očekávají vyšší růstu nezaměstnanosti, míry nezaměstnanosti. Takže a domácnosti, které jsou pesimistické v tom smyslu, že se bojí té nezaměstnanosti, tak zároveň takové očekávají tu inflaci. Takže ta vysoká inflace a vysoká nezaměstnanost má nějaký společný rys, je to nějaký společný fenomén. My tohle to můžeme zkoumat na mnoha a mnoha otázkách, které ty domácnosti musí zodpovědět v průzkumu. Takže vidíme například, že domácnosti, které, a tu budu ukazovat radši takhle, domácnosti, které očekávají vyšší inflaci, mají nižší důvěru ve vývoj ekonomiky, to je ten negativní sklon. Domácnosti, které očekávají vyšší inflaci, a to je, a tohle to přeskočím, to je podobná otázka, domácnosti, které očekávají vyšší inflaci a se zároveň bojí, že budou v horší finanční situaci individuálně, a domácnosti, které očekávají vyšší inflaci, se také bojí kupovat nemovitosti. A že tam je ta souvislost mezi očekávanou inflací a špatnými výsledky. A zároveň domácnosti dobře rozumí tomu, že špatné agregátní výsledky té ekonomiky se přetaví i špatné dopady na ně samotné. To znamená, domácnosti, které se bojí, že poroste celková míra nezaměstnanosti, mají také strach, že jejich rodinné příjmy porostou méně. A domácnosti, které se bojí vyšší míry nezaměstnanosti, mají také strach, predikují také vyšší pravděpodobnost, že ztratí sami zaměstnání. Takže domácnosti dobře rozumí tomu, že špatné makroekonomické podmínky na ně dopadnou a zároveň mají velmi těsný vztah mezi očekávanou mírou inflace a důvěrou v ekonomiky. Důvěrou v ekonomiku. Takže to je jenom shrnutí. Všechny tyhle ty jednotlivé prvky se dají poskládat do myšlenky, že domácnosti vykazují očekávání, které lze charakterizovat jako pesimismus a ta míra toho pesimismu navíc fluktuje v čase a je větší v recesích. A my se teda budeme ptát,
do jaké míry dokáže tohleto zvýšení pesimismu v recesi tu recesi prohloubit. Nebo dokonce je vyvolat. Tak. Když jsem ukazoval ty slajdy dneska ráno manželce, a tak ona mi řekla, a ty tam nemáš ani jednu rovnici. Tak já jsem teda jednu rovnici, nebo několik rovnic přidal. A tohle je vlastně matematický popis a té myšlenky toho, že domácnosti formují pesimistická očekávání o budoucnosti. A tady v tom vzorečku všichni jasně vidíte ta pesimistická očekávání. A tímhletím způsobem dokážeme pomocí téhleté rovnice dokážeme měřit odpovědi, které hypotetické domácnosti v tom našem modelu poskytnou na otázku, jakou očekáváte míru inflace za rok a jakou očekáváte míru nezaměstnanosti za rok. Takže my dokážeme v modelu změřit, co by ty domácnosti s těmi pesimistickými očekáváními odpověděly. A potom porovnáme ty odpovědi z toho modelu s těmi daty, abychom posoudili, jak je ten model úspěšný. No, to bude jedno z kritérií úspěšnosti. Tak. Proč tedy prostřednictvím toho modelu domácnosti očekávají příliš vysokou míru nezaměstnanosti? No, proto, že v dobách vysoké nezaměstnanosti, tedy v recesích, čelí typická domácnost ztrátám příjmu a tedy zhoršení vlastní ekonomické situace. To jsou pro jednotlivou domácnost jsou to špatné časy. A pesimismus znamená, že si myslíte, že tyhle ty špatné časy přijdou s větší pravděpodobností, než jako opravdu nastanou. No. Proč domácnosti očekávají příliš vysokou inflaci? No, ta vysoká inflace, alespoň v jejich hlavách, musí souviset a se špatnými časy opět. A my to interpretujeme, ten náš model to interpretuje tak, že ty domácnosti mají obavu z takzvaných nabídkových šoků. A co jsou nabídkové šoky v ekonomii? To jsou šoky, které současně vedou ke zvyšování cen a ke zhoršování ekonomické situace. Když se podíváme na to, co proběhlo třeba v průběhu pandemie, tak třeba narušení všech těch dodavatelských řetězců je typický nabídkový šok, protože všechno zboží se zdraží. A zároveň to má negativní ekonomické dopady, když se podíváte třeba na narušení dodavatelských řetězců pro finální výrobce v České republice. A takové nabídkové šoky dokážou vést k situaci, kterou popisujeme jako takzvaná stagflation, to znamená, to je situace vysoké inflace a nízkého růstu. Ten pojem vznikl v 70. letech ve Spojených státech, kdy Spojené státy celé desetiletí tímhletím trpěly. A je to něco, s čím třeba měnová politika dokáže jen velmi špatně bojovat. Tak. Teď máme ten model těch našich subjektivních očekávání nebo pesimistických očekávání a teď ho chceme zahrnout do modelu celé makroekonomiky. Co bude ten náš model zahrnovat? My budeme mít v našem modelu mít domácnosti a firmy, trh práce, kde ty firmy najímají zaměstnance, protože se domníváme, že ty efekty těch pesimistických očekávání na ten trh práce jsou obzvláště velké. A pak centrální banku, která stanovuje úrokové sazby. A když se v tom modelu zvýší míra toho pesimismu a domácností a firem, co se stane? Můžeme identifikovat čtyři zásadní kanály, které hrají roli. V první míře, za prvé, domácnosti zvýší míru úspor na úkor spotřeby. To znamená, začnou spořit, přestanou spotřebovávat, což má negativní ekonomický dopad, protože firmy najednou mají nižší poptávku po svém zboží. Dále, firmy, které očekávají zhoršení ekonomické situace v důsledku toho nárůstu, toho pesimismu, sníží najímání zaměstnanců, což se projeví na trhu práce a projeví se ve vyšší nezaměstnanosti. Ale zároveň, protože firmy očekávají růst nákladů, to jsou ta pesimistická očekávání o té vyšší inflaci, tak začnou zvyšovat ceny. Takže máme situaci, která aspoň v těch hlavách těch domácností a firm, která je straší, je ta situace toho, že je ta situace, kdy se ekonomická aktivita sníží a zároveň ceny rostou. To je přesně ta stagflation. A konečně, a to je zase něco pro detailní teoretické modelování, změní se také forma vyjednávání o mzdách mezi zaměstnanci a firmami v okamžiku, kdy firmy a zaměstnanci změní očekávání o budoucnosti. Takhle vypadá ten model v rovnicích, takže všechny tyhle ty rovnice popisují
a popisují, co se v tom modelu děje. To znamená, máme tady rovnice, které popisují chování domácností, máme tady rovnice, které popisují chování firem, máme tady rovnice, které popisují chování trhu práce, máme tady rovnice, které popisují agregátní nejistotu, která do toho modelu vstupuje, a také rovnice, která popisuje chování centrální banky. Takže tyhle ty rovnice my dokážeme dát do počítače, zřešit a potom použít existující data, abychom ten model nějakým způsobem nastavili, nakalibrovali, aby nám mohl říct něco o tom, jak ta pesimistická očekávání ovlivňují tu makroekonomiku. Takže a co bude měřítkem úspěchu pro nás? A měřítkem úspěchu bude zaprvé, jestli ten model dokáže vygenerovat dynamiku ekonomiky, která je konzistentní s daty na vývoj makroekonomických veličin, ale zároveň také s vývojem těch chyb v těch očekáváních domácností, které jsem vám ukázal na začátku v těch datech. Protože jak jsem řekl, my dokážeme v tom modelu sestavit ty předpovědi, které ty domácnosti poskytují pomocí svých vychýlených očekávání a porovnat je s těmi daty. Samozřejmě, když se budeme zabývat vývojem makroekonomických veličin, tak nemůžeme se zaměřit na všechny ty makroekonomické veličiny, protože spousta z nich v tom modelu chybí. Třeba v tom modelu chybí věci jako export a import. My se zaměřujeme na americkou ekonomiku, tam ten export a import není tak klíčový, třeba v českých podmínkách by to bylo něco daleko důležitějšího. Ale my se specificky zaměříme na vývoj míry nezaměstnanosti. Proč? Protože ten model, který tak, jak jsme ho napsali, když z něj vynecháme ta pesimistická očekávání, tak ten model bude ve velké míře selhávat v tom ve své schopnosti vysvětlit ty fluktuace v míře nezaměstnanosti, které pozorujeme v americké ekonomice. Takhle vypadají data. To znamená, co tady je? To je míra nezaměstnanosti v USA od roku 1982 až skoro do současnosti. A já jsem zjistil, že teď jsem vám tady ukázal starý graf z předchozí verze toho článku. A to není ta finálně publikovaná. Ta finálně publikovaná by ještě tuhle tu protaženou čáru měla až do roku 2020. Ale prakticky to nic nemění. Jenom tady chybí tři roky dat. A to také říká o tom, jak dlouho ten publikační proces trvá. My jsme na tom článku pracovali asi 6 let. Do finální publikace. Takže to jsou data. Tak, a co já teď udělám? Já vezmu ten model, který jsem nastavil a který má spoustu různých zdrojů nejistoty. A já nejprve vezmu ten model a budu se snažit zrekonstruovat tuhletu trajektorii a pomocí všech nejistot s výjimkou těch pohybů v těch výchylkách těch očekávání. To znamená, já ten model nastavím tak, aby všechny domácnosti měly správná očekávání. Ale jinak ty nejistoty do toho modelu vložím tak, jak je vidíme v datech. To znamená, ta klíčová nejistota, která bude vstupovat, je nejistota o produktivitě celé té ekonomiky. Když to udělám, tak dostanu takovouhle čáru. To znamená, ten model není vůbec žádným způsobem schopný postihnout tyhle ty velké výkyvy a v nezaměstnanosti. A teď doplním ten model o ty výchylky v těch očekáváních a domácností, tak jak je změříme v těch datech. A dostaneme takovýto graf. To znamená, všechny tyhle ty výchylky dokáže ten model postihnout daleko lépe. Samozřejmě, když se podíváme na tu trajektorii, tak ta trajektorie zdaleka není tak hladká, jako ta trajektorie té skutečné míry nezaměstnanosti. To je proto, že ta očekávání, která měříme, jsou také velmi chybová, očekávají a takže všechny ty chyby samozřejmě vstupují i do téhleté trajektorie. A když se podíváme na tu modrou trajektorii, tak je určitě mnohem blíže té oranžové než ta červená. A potom dokážeme nějak formálně ekonometricky kvantifikovat, o kolik lepší ta modrá trajektorie je než ta červená. Ale samozřejmě tohle není jediné měřítko úspěchu. Musíme se také podívat na to, do jaké míry ten model také predikuje ta správná očekávání. Nebo správná očekávání. Ta očekávání, která vidíme v těch datech. Takže tady v oranžově jsem vykreslil znovu ta data na ty výchylky očekávání a ohledně míry inflace, ohledně budoucí míry inflace a ohledně budoucí míry nezaměstnanosti. To jsou ta data, která jsem vám ukázal na začátku. A tady mám ty trajektorie, které vygeneroval model.
Zná ten model, vygeneroval ty trajektorie, které jsou kvantitativně konzistentní s tím, co vidíme v těch datech. To znamená, ten model nevysvětluje tuhle tu makroekonomickou dynamiku, tu modrou čáru, nějakými nesmyslnými očekávání, které jsou úplně mimo realitu. Ta očekávání jsou konzistentní s tím, co v těch datech naměříme. Takže to je tahle ta trajektorie. Tak, už se blížím ke konci. A co tedy nám model říká, a je vlastně zdrojem toho pesimismu. No, jedna zásadní věc, kterou v tom modelu neděláme, je, my v tom modelu nijak přímo nevysvětlujeme, a co vlastně ten pesimismus přímo zvyšuje. My ten pesimismus měříme v datech a ta data potom použijeme jako vstup do modelu. Ale proč se domácnosti stanou více pesimistické, je něco, co náš článek přímo nezodpovídá, nebo není to přímo tím jádrem toho článku. Nicméně v tom článku poskytujeme řadu indicií, co by to mohlo být. A je to něco, co souvisí a co je určitě dobré zkoumat do budoucnosti. A co pozorujeme je, že míra toho pesimismu, který pozorujeme v datech, už se souvisí s mírou rizika a nejistoty v ekonomice. A to znamená, vyšší míra nejistoty nebo vyšší míra rizika se opravdu projevuje jako vyšší míra pesimismu v těch očekáváních domácností. Odkud tohleto může pramenit? No určitě část tohle pesimismu zdrojů tohoto fluktuací v riziku a v nejistotě může mít objektivní a přirozené příčiny. Když se třeba dostane ekonomika do recese a víme, že bude růst míra nezaměstnanosti, tak domácnosti se začnou objektivně obávat toho, že přijdou o práci, což je velmi negativní ekonomický šok pro domácnosti. V americké ekonomice je to jeden z nejvýraznějších ekonomických šoků, který vás může vůbec postihnout společně se šokem, který je spojený se zhoršením vašeho zdraví. Takže objektivní a přirozené příčiny jistě můžou přispívat. Část toho pesimismu může být úplně subjektivně vyvolaná. My to nedokážeme vyloučit, ale může to být něco, co souvisí se sebe naplňujícími očekáváními, kdy ty domácnosti se prostě přesvědčí, že ta ekonomika bude na tom hůř, a což nakonec bude mít i negativní dopady na tu ekonomiku. Ale část může být zapříčiněna i chováním vlády a centrální banky nebo jiných institucí, které můžou působit chaoticky, co se týče svých hospodářských politik, a domácnosti vlastně nevědí, co si myslet, začnou se více obávat, a to se může také projevit v tom pesimismu. Takže to je určitě něco, co je důležité zkoumat do budoucnosti. Tady ukazujeme jenom souvislosti toho indexu našich pesimistických očekávání, což jsou ty oranžové čáry, to jsou identické čáry, a s jinými daty, v ekonomice, které pozorujeme v ekonomice, a s mírou ekonomického sentimentu, který je taky jednou ze sledovaných veličin. Vidíme, že ten pesimismus úzce souvisí se sentimentem v ekonomice. A také s indikátory rizika v ekonomice. Nebudu zabíhat do toho, jak ten indikátor je sestavený. Ale vidíme, že ty fluktuace v tom pesimismu úzce souvisejí i s těmi jinými veličinami, které jsou možná mnohem hůře měřitelné. Takže, abych shrnul, o čem jsem vlastně povídal, na naše práce spojuje data z průzkumu očekávání domácností a s teoretickým modelem takových očekávání, který je založen na změnách v pesimismu a potenciálně optimismu. Ten náš model dovoluje, aby ty domácnosti byly optimistické o budoucnosti, ale ta data říkají, že většinou nejsou. A konečně všechno tohleto zabudujeme do toho našeho makroekonomického modelu, ve kterém studujeme dopad těchto očekávání na ekonomiku. Ten model je velkým zjednodušením, ale je detailní právě v té podoblasti té ekonomiky, která nás zajímá, to je specificky ten trh práce, protože to je něco, co chceme sledovat na makroekonomické úrovni. Co nás čeká, na čem pracujeme? Co jsem úplně vynechal z toho modelu, byla všechna ta informace o té heterogenitě těch očekávání, že různé domácnosti mají různá očekávání. A to je něco, co je určitě důležité postihnout, když se bavíme třeba o nerovnosti v ekonomice.
protože domácnosti s různými očekávání se budou chovat různě, to bude mít různé dopady na to, jak se bude vyvíjet jejich bohatství do budoucnosti. Co také neřešíme v tom článku je, jak by měla vypadat optimální měnová politika v takové situaci. Protože ta optimální měnová politika v takové situaci by měla brát do úvahu toho, že ty domácnosti jsou systematicky pesimistické a mohla by také hledat způsoby, jak ten pesimismus redukovat. A jedním z nich je například snižovat nejistotu o tom, že ta inflace se může zvýšit náhle. To znamená, může například slibovat mnohem agresivnější měnovou politiku v situaci, kdy dojde k zhoršení, kdy dojde ke zvýšení rizik inflace. A konečně mě zajímá také oceňování aktiv, takže to je něco, na čem také pracujeme na souvislosti oceňování aktiv a těchto pesimistických očekávání. Abych to uzavřel, tohle je, myslím, velmi ilustrativní obrázek toho, co jsme všechno dokázali. Si můžeme představit tenhle ten kruh jako množinu všech znalostí, všech vědeckých poznatků, které v ekonomii máme, nebo vůbec a obecně v jakékoliv vědním oboru. Když přijdete na základní školu, tak se naučíte tohleto. Přijdete na střední školu, naučíte se víc. Pak přijdete do bakalářského studia, začnete se specializovat, takže začnete se zaměřovat nějakým konkrétním směrem, třeba právě na tu makroekonomii. Pak dojdete do inženýrského studia. V doktorandském studiu konečně dojdete na tu hranici toho současného poznání, co všechno známe. No a pak se potom zaměříme na to, kde vlastně jsme v té vědě. Když to zazoomujeme, tak my jsme vlastně tady píšeme článek, ve kterém se snažíme jako tlačit na tu hranici toho poznání. A když teda prorazíme a něco nového vybádáme, tak se posuneme v tom našem poznání o něco dále a můžeme potom na tom dále stavět. Takže z hlediska toho, jaký subjektivní úspěch tohle je, samozřejmě se na to můžeme dívat takhle, zazoomujeme a vidíme, jak moc jsme tu hranici vytlačili. A to je samozřejmě, z toho máme radost. Ale z hlediska celkové vědy tohle jsou postupné krůčky, které jsou maličké a tak to musíme i vnímat. Že prakticky žádný článek není ten revoluční článek a všechno je jenom o tom vytlačovat tu hranici té vědy dál a dál od toho středu, kde vlastně žádné poznání není. Takže to je ode mě všechno. Děkuji. Otevírám diskuzi 15 až 20 minut, takže máte zajímavé otázky, prosím. Dostanete mikrofon, který už funguje. Tak tamhle první. Pošlete to na konec řady. Dobrý den, děkuji moc za přednášku. Já bych se chtěl zeptat, spíš mám takový jako technický dotaz. Jak byste měřil přísnost měnové politiky, když jste vlastně zmiňoval ty inflační očekávání, jestli spíše podle právě těch inflačních očekávání třeba těch firem, nebo jestli byste tam spíše zahrnul výhled inflace podle prognózy centrální banky na horizontu té měnové politiky? No já si myslím, že obojí je důležité, protože co se týče, my můžeme chápat přísnost té měnové politiky z hlediska toho, jak rychle očekáváme, že se ta zvýšená míra inflace, kterou nyní pozorujeme, vrátí k tomu inflačnímu cíli, které jsou ty 2%. Ale myslím, že je důležité obojí, protože ta prognoza té centrální banky je něco, co je pravděpodobně blízko racionálním očekáváním. To znamená, to je něco, co vlastně je pravděpodobně nejlepším odhadem, který dokážeme dostat. Ale zároveň ten odhad, který ta centrální banka provádí, závisí na tom, jak se celá ta ekonomika chová. A ta ekonomika se chová také na základě toho, jaká očekávání mají ty firmy. Takže ta centrální banka, to je to, o čem jsem mluvil na konci, by měla brát v úvahu všechny tyhle ty výkyvy v těch očekávání těch soukromých subjektů, jako domácnosti a firmy, protože to vede... Protože lepší stabilizace těchto očekávání potom vede i k rychlejší stabilizaci té skutečné inflace.
To je něco, co ta centrální banka chápe. Oni v tom, v těch prognózách mluví o riziku a ztráty ukotvenosti těch očekávání. To je přesně ta situace, kdy se ta centrální banka bojí, a je to nejenom Česká centrální banka, ale i zahraniční centrální banky, se bojí toho, že ty domácnosti a firmy najednou začnou očekávat vyšší inflaci, začnou se podle toho chovat. Takže ta centrální banka by to měla do těch svých prognóz zakomponovat. Je to součástí té, mělo by to být součástí té prognózy té centrální banky. To, jakým způsobem se ty domácnosti a firmy, a, nebo jako budoucnost domácnosti a firmy očekávají. Dobrý den, děkuji moc za přednášku, bylo to strašně zajímavý. Já bych měl dotaz, já tady nejsem ekonom, tak doufám, že se nebudu ptát úplně mimo mísu, ale co mě zajímalo je vlastně, jak prakticky probíhá to dotazování k té inflaci, a to specificky jednak, že bych měl jako intuitivně pocit, že velká část těch domácností bude mít problém s porozuměním toho, co to inflace je. A jestli teda pak má smysl ptát se jako na inflaci, jestli není lepší ptát se právě na nějaký tu otázku nebo to, co zkoumáme operacionalizovat nějakým jiným způsobem. A ta druhá otázka je vlastně, že domácnost, že není ta jednotka, který se reálně pak ten tazatel nebo ten dotazník vyplňuje, že to je pak nějaký jednotlivec, a jakým způsobem se vybírá ten jednotlivec, a zároveň teda, jestli tam existují rozdíly v té očekání i v rámci té domácnosti, tedy mezi třeba tím, kdo je tím, kdo má ten větší příjem třeba, nebo že no, členem domácnosti jsou konec konců děti, že jo, a těch, jako to pokud, že se nikdo neptá na inflaci, ale zároveň jako tam do toho rozhodování nějakým způsobem vstupují a tak dále, že to je nějaká mocenská dynamika, kterou předpokládám asi, že si úplně není předmětem makroekonomie, ale možná mě opravíte. To jsou velmi dobré otázky, protože samozřejmě musíme se v těch průzkumech se nejprve musíme ujistit, že ty domácnosti těm otázkám skutečně rozumí. Takže ty otázky, samozřejmě ta struktura těch otázek, to je něco, čemu ty designéři těch průzkumů věnují velkou pozornost. Všechny ty průzkumy jsou testované, aby skutečně ty lidi těm otázkám rozuměli. Spousta těch průzkumů má třeba předotázky, kde zkoumají, jakým způsobem lidé jako mají kognitivní schopnosti a tak. Takže potom se třeba v těch výzkumech můžeme zaměřit jenom na lidi, které mají dostatečnou úroveň těch kognitivních schopností. Ten dotazní záleží na charakteru toho průzkumu. Třeba například v tom michiganském dotazníkovém šetření, tam je těch otázek relativně málo, protože to šetření začalo v 60. letech, kdy to povědomí o tom, jak designovat ten dotazník, ještě nebylo tak dobré. Takže tam ta typická otázka o té míře inflace se ptá na míru zvýšení cen, kterým je ta domácnost vystavená v průběhu příštích 12 měsíců. Takže ta otázka je vyspecifikovaná. A třeba v novějším průzkumu, který si provádí New Yorkská pobočka americké centrální banky, a který my také používáme, tam už mají ty otázky mnohem více detailní charakter. To znamená, z toho se dá už určitě mnohem lépe poznat, jestli ty domácnosti té otázce rozumějí, tak jak by měly rozumět. Co my ukazujeme je, že třeba v těch otázkách ohledně inflace a nezaměstnanosti, v tom období, kde se ty průzkumy překrývají, a jsou ty průměrné odpovědi, které my používáme, úplně přesně zarovnané. To znamená, jako tam není prakticky žádná odchylka. Takže to, co naměří věci na Michiganské univerzitě, je úplně to též, co naměří věci v těch newyorských průzkumech. Otázka na hlavu, na strukturu té domácnosti je také velmi zajímavá. Ty dotazníky se ptají na to, kdo je hlava té domácnosti, nebo kdo je ten člen, který má nějakou rozhodovací schopnost. Samozřejmě dneska v těch domácnostech to je zhruba 50-50, takže tam ta dynamika může hrát roli. Ale my víme, kdo z těch členů domácnosti ten průzkum vlastně zodpovídá. Takže my se potom můžeme dívat na domácnosti, kde zodpovídají třeba ženy versus domácnosti, kde odpovídají muži. Máme přesně víme, jak je věk té domácnosti, jaká je vzdělanostní struktura. Všechny tyhle ty věci dokážeme studovat, a v tom našem článku se věnujeme i té demografické struktuře. Takže tohle je něco, kde sice nemusíme rozumět přesně, jak ta dynamika funguje, ale pokud si myslíme, že jsou rozdíly třeba mezi muži a ženami, a ženy mimochodem predikují mnohem vyšší inflaci než muži v průměru, a to v těch datech vidíme, tak to dokážeme kontrolovat tak, že můžeme si ten vzorek příslušným způsobem rozdělit.
Já jsem mikroekonom, takže jenom pro neekonomy, my se v té profesi rozdělujeme evolučně jako dost brzo do úplně jiné větve, takže já si můžu taky dovolit takovou málo zatíženou, oborem zatíženou otázku, protože se dlouhé roky pohybuju úplně jako meteorologicky v jiné části té profese. Takže já bych se zeptal, Jardy, jak jsem říkal, že ty profesionální professional forecasters, že jsou blíže té pravdě, to mě jakoby zašimralo, co se tím myslí, protože vlastně ta stagflační očekávání těch domácností a taky těch CEO, těch šéfů těch firm, jsou třeba v kontrastu k tomu, co očekávali na začátku té covidové krize právě ty profesionálové, kteří čekali tu poptávkovou recesi a ty domácnosti čekali tu nabídkovou. A jestli ten rozdíl není v tom, že jak ti profesionálové na těch finančních trzích, tak ti aktéři v těch centrálních bankách, kteří jako vytvářejí ty modely a komunikují konzistentně s těmi modely, jako neprošli tím vzděláním, tím makroekonomickým, které je založené prostě na těch modelech toho racionálního očekávání posledních jako pár desítek let. Takže mají v hlavě jiný model světa, než mají ty jako ta masa těch aktérů, kteří tu ekonomiku skutečně vytvářejí, kromě teda těch velkých hybatelů, těch finančních trhů a centrálních bank, ale ta masa těch domácností a těch reálných firm. A jestli vlastně z toho jako nevyplývá, jestli to nějak neovlivňuje to, že vlastně vy v tom modelu berete ty racionální očekávání jako ten benchmark, vůči kterému potom se nějak odchylují ty domácnosti, a jestli jako ty data vlastně o těch očekáváních jsou dostatečně už detailní, aby mohla jako se dovolit zeptat úplně bez zatíženosti racionálními očekáváními, což je jako strašně silná a účinná hypotéza a spoustu věcí jako dokázala vytvořit. A ptát se, jestli ty očekávání jsou úplně nějakého jiného charakteru, mají úplně jiný fundamentální model jako ekonomiky, kde prostě se ty dvě jako části, ta část obyvatel dané země, která byla indoktrinována touhle hypotézou prostě ve škole, makroekonomické škole, a ta část, která o ní neví vůbec nic a chová se úplně jiným způsobem, jestli vlastně třeba mechanismy toho, jak funguje monetární politika, třeba kvantitativní uvolňování, jestli jakoby ty mechanismy, to, jak to funguje, jsou vůbec konzistentní s tím, co jako se dozvídáme o tom, jak ty domácnosti vlastně to rozhodování o své spotřebě a ty firmy to rozhodování o svých investicích dělají. Tak my v tom našem článku, abychom stanovili tu, jak jsem říkal, abychom změřili tu výchylku těch očekávání domácností od toho nejlepšího, o té nejlepší předpovědi, tak potřebujeme nějakým způsobem zkonstruovat tu nejlepší předpověď. A my bereme celou řadu těch nejlepších předpovědí. My používáme ty profesionální forecasters, nebo ty profesionály z těch finančních institucí, kteří mají svůj vlastní průzkum. A používáme celou řadu ekonometrických modelů, které vyhodnocujeme na základě toho, jak přesné ty modely jsou. A ty profesionálové a ty modely se do určité míry neshodnou. Ale ty rozdíly mezi těmi profesionály a těmi nejlepšími ekonometrickými modely jsou tak maličké, že když potom vezmeme buď to ty profesionály, nebo ten nejlepší model jako náš benchmark, jako ten správný odhad, a odečteme ho od toho, co očekávají ty domácnosti, což je velmi odlišné, tak nakonec ty odchylky jsou po každé prakticky stejné. Takže my ukazujeme prakticky stejné dopady, ať vezmeme ten benchmark, ať už jakýkoliv. Takže my víme samozřejmě z literatury, že i ty profesionální forecasters, nebo ty profesionálové, vykazují určité odchylky. A na to je celá literatura. Ale všechny tyhle ty odchylky u těch profesionálů jsou ořád menší než ty odchylky těch domácností. Takže my je pro náš výzkum prostě zanedbáváme. A my si řekneme, že je to dostatečně kvalitní odhad té budoucnosti. A ta druhá otázka směřovala na to, jestli ty domácnosti rozumí tomu modelu té ekonomiky. A to je přesně něco, co my vlastně ukazujeme. Že my vlastně modelujeme, že typický, když se podíváme na to, jak lze popsat americkou ekonomiku v průběhu posledních 3 až 4 dekád, tak typická recese v americké ekonomice bude mít takzvaný poptávkový charakter. Co to znamená v té recesi? To znamená, že klesne poptávka po zboží, ať už z jakéhokoliv důvodu, to zhorší ekonomické podmínky, ale ten pokles poptávky zároveň vede i k nižší inflaci. Co my ukazujeme v tom našem článku je, že ty domácnosti se bojí něčeho úplně jiného. Ty domácnosti se bojí rizik spojené s tou situací, kdy ten charakter těch,
těch negativních šoků má ten nabídkový charakter. To znamená, ty domácnosti se bojí, že přijde šok, jako ta disrupce nebo to narušení těch dodavatelských řetězců, kdy najednou se zvýší ceny všeho zboží a zároveň se zhorší ekonomická situace, protože teď ty naše firmy v České republice, které vyrábějí ty finální výrobky, nemůžou vyrábět, protože nemají ty komponenty. To znamená, u nás se ty domácnosti v tom modelu skutečně bojí něčeho jiného. Samozřejmě je důležité pochopit, jako do jaké míry je to vlastně špatně, protože my v konečném důsledku vidíme, že ty nabídkové šoky sice nemusí přicházet tak často, nejsou to ty šoky, které tvoří recesi, ale když přijdou, tak mají velmi negativní dopad. Typu postpandemická situace, typu 70. leta v americké ekonomice. Takže možná se ty domácnosti bojí právě takových situací. A to samozřejmě je něco, co je v jejich hlavách, ovlivňuje to jejich očekávání, proto ta očekávání jsou vychylená přesně tím způsobem, jak to naměříme v těch datech. Takže skutečně model s racionálními očekávání, kde ty domácnosti by měly ten stejný model, jaký my jsme napsali, jako ten základ, by byl chybný, protože bychom ignorovali všechno tohleto chování domácností. Ale v tom našem modelu my propojíme obojí. Já mám taky otázku, já jsem teda indoktrinovaný makroekonom. Mě by jako zajímalo, nakolik, jestli máme nějaký důkazy, že ty domácnosti se opravdu podle těch očekávání chovají. Protože jakou oni mají motivaci reportovat v těch surveys to, podle čeho se potom budou rozhodovat. Samozřejmě všichni rozumíme tomu, že v tom modelu je to lepší, když jim dáme ty očekávání, které oni reportují, ale chovají se tak doopravdy nebo ne? To je velmi dobrá otázka. A tady to je něco, kde my v tom článku spoléháme na existující evidenci, že tomu tak skutečně je, že ta očekávání, která jsou subjektivně reportovaná v těch průzkumech, do velké míry skutečně reprezentují potom to následné rozhodování lépe, než ta správná očekávání. A na to je zase celá literatura, kterou my v tom článku rozebíráme, protože Ctirad by byl správným recenzentem toho našeho článku, kde jsme dostali spoustu komentářů v těch recenzích, které probíhaly celou tu řadu let, a na to, jestli se ty domácnosti skutečně tak chovají. My v těch našich datech, přímo v těch našich datech, které my používáme, to nemůžeme změřit, protože nemáme nemáme ta potřebná data, proto používáme ten model, to je to, kde ta data se propojí s tím modelem. Ale celá tahle ta hypotéza je podložená spoustou nezávislého výzkumu, který přesně tohle to indikuje. Nějaká další otázka? Já se jenom zeptám, taky nejsem ekonom. Poskytl ten model, vy jste říkal, že trvalo dlouho od doby, kdy ten článek byl, nebo ten model byl v podstatě hotový až do té publikace. Poskytl předpověď? Myslím, teď nezaměstnanost, jestli se skutečně vyvíjela i v té části podle toho modelu. V té části, která nebyla viditelná v době, kdy jste to vymysleli. No my jsme tu první verzi toho článku ukončili někdy, ta první verze toho článku zpracovávala data někdy do roku 2015-16, to byla ta uřezaná data, které jste viděli. A skutečně potom nadále, co pozorujeme v těch datech, jsou potom v roce 2015 je pokles toho pesimismu a nakonec až před rokem 2019 a dosáhne ten pesimismus negativní úrovně v těch datech, to znamená ty domácnosti, ty americké domácnosti začaly být více optimistické o budoucnosti, těsně před nástupem pandemie. A to byla skutečně situace, kde my predikujeme, že to by mělo být konzistentní s tím, že ta nezaměstnanost poklesne nezvykle hluboko. A to se přesně stalo v těch datech. To znamená, my vidíme, že v roce 2019, na konci roku 2019, v lednu 2020, přesně ten měsíc před pandemií, byla v americké ekonomice nejnižší míra nezaměstnanosti za posledních 50-60 let. Takže nějakým způsobem, a je to samozřejmě jeden moment, nebo velmi krátký úsek dat, který jako poskytuje nějakou nezávislou předpověď, ale něco takového můžeme
vidět jako konzistentní s tím modelem. Máme ještě čas na jeden až dva krátké dotazy a pak vás jménem organizátorů pozvu na neformální diskuzi. Tak já bych se jenom zeptal na ty české podmínky, jak jste tam měl na té 12 slide graf inflačních očekávání těch účastníků finančního trhu. Tak vlastně, jestli to vůbec něco vypovídá, protože vy tam máte jednu malou nepřesnost, a to ten inflační cíl, a on vlastně klesal celou tu první dekádu, že vlastně nebyl 2%, ale šel přes tu trojku a půlku dolů. Mm-hmm. A to inflační očekávání finančního trhu se vlastně úplně lepí na ten cíl, kromě tady toho posledního toho. Jestli to vlastně teda jste v těch datech našel nebo viděl nějakou část expertů, kteří třeba byli nad průměrem, nebo jestli prostě to neříká v podstatě nic z našeho pohledu. No, z našeho pohledu tohle to říká skutečně, že ty experti, ta kladná interpretace těch dat říká, že ty experti skutečně důvěřují té centrální bance, že ta centrální banka v průměru zvládne ten 2% cíl v horizontu 3 let. A my jsme ta data, protože tenhle ten slide jsem si připravil speciálně pro tuhle tu přednášku, my jsme ta data zevrubně neanalyzovali. Já jsem tady chtěl hlavně ukázat to, co vlastně jako co máme k dispozici. Ale tohle to do nějaké míry skutečně informuje o ukotvenosti těch inflačních očekávání. Že jako v konečném důsledku to můžeme interpretovat tak, že ty účastníci toho finančního trhu možná už ani nestrácejí čas nad tím, aby predikovali, jaká ta inflace za 3 roky bude, protože důvěřují té centrální bance natolik, že stejně vědí, že nakonec ta centrální banka v průměru tu inflaci srovná na ta průměrná 2%. Takže i tak je to možné interpretovat. Takže když důvěřujete, že ta inflace skutečně v průměru, to neznamená, že oni věří, že ta inflace bude přesně 2%, to je průměrný odhad, nebo odhad průměru. Ale v takové situaci, kdy natolik důvěříme té centrální bance, tak skutečně můžeme přestat předpovídat a vždycky v těch odpovědích říct 2%, ale jestli tohle to dokážeme odlišit, jestli tohle to je přemíra důvěry nebo začátek ignorace, to je otázka, kterou jenom z těchto těch dat nedokážeme žádným způsobem vykoukat. Vaše data a ten model je založený na amerických datech, že mají typicky domácnosti i firmy pesimické očekávání. Dá se to stáhnout jako na další ekonomiky, jako na Asii, Evropu, a extrapolat jako na globální ekonomiku? Ano, tohleto je vlastnost dat, která se skutečně projevuje v celé řadě jiných průzkumů. A my máme velmi dobrá data z Nového Zélandu, nebo my ne, ale výzkumníci mají velmi dobrá data z Nového Zélandu, kde ukazují přesně to samé. Přitom Nový Zéland byla země, která s tím inflačním cílováním, s nastavením toho 2% inflačního cíle začala jako první už v 90. letech. To znamená, to by měla být země, kde ty firmy a domácnosti by měly nejvíce odhadovat, že ta inflace prostě bude 2%, že to ta centrální banka zařídí, a přesto jsou vychýlená velmi podobným způsobem jako americká data. Máme data z velmi dlouhá data, kde sledujeme a jednotlivce po celá desetiletí třeba z Nizozemí a se stejnými výsledky. A Evropská centrální banka v posledních několika letech začala vytvářet stejný průzkum mezi domácnostmi, jako máme ze Spojených států. Bohužel se týká jenom několika zemí eurozóny. A třeba pro Českou centrální banku si myslím, že by bylo skvělé, kdyby se do toho projektu zapojila, protože všechno je připravené, jenom potřebujeme samplovat ty data a měli bychom i ta data na očekávání domácností za Českou republiku. Ale v současné době ta data za Českou republiku nemáme. Já děkuji za zajímavé dotazy a zvu vás na neformální diskusi směrem za vašimi zády.